Neziskovka Dobré díly dětem se zabývá především tím, že jezdí do dětských domovů a tráví tam s nimi volný čas, doučují je, popřípadě si s nimi hrajou nebo malým dětem čtou knížky na dobrou noc. Popřípadě také pořádají víkendové akce, které většinou probíhají v jezbici, v přírodě, popřípadě pořádají i dětské tábory, kulturní akce a výlety. Hlavním logem, heslem Dobrých chvíl je, že obětí je více než hračka. Tak já sama o Dobrých chvílech především jezdím na dětské tábory, popřípadě na již zmiňované výlety, nebo momentálně jsem byla i na sportovním dnu v Nové Strašecí. A především tady jezdím nárazově, nejezdím jako pravidelný dobrovolník do dětských domovů, ale si tam i za nima zajedu. Tak nejvíce mě samozřejmě baví práce s dětmi, jelikož i sama jezdím na dětské tábory a baví mě především to, že svůj čas efektivně využiju a daruji ho dětem z dětských domovů, kde s nima ráda trávím čas, ráda se s nimi hraju a nejvíce mám ráda to, že ty děti mi dobí energii, jsou kreativní a jsou moc šikovní. Takže především tohle mě na té práci baví. Dále mě také baví to, že jsem si našla spoustu nových kamarádů z řad dobrovolníků a jsou to skvělí lidi, kteří chtějí dát svůj čas dětem. A proč by se měl stát dobrou vílou? Tak především z toho důvodu, že se nejedná o práci, ale je to radost, kterou můžeš předat dětem z dětských domovů. Dobrou vílou se může stát opravdu dokoliv. Může to být student, vědec, sportovec, ale i babička. Je to úplně jedno. Je to pouze pro lidi, kteří rádi by pomohli a věnovali svůj čas dětem z dětských domovů. Momentálně mě čeká v srpnu týdenní tábor s dílami v jizbici, kde budeme s dětmi z dětských domovů. A dopoledne máme pro děti připravené kroužky, jako jsou kreativní, dramatický kroužek, popřípadě i vědecký. A odpoledne máme pro děti připravenou táborovou hru, kterou budeme hrát s dětmi po oddílech. Moc se na to těším. A momentálně je připravená i akce pro vás, který se může účastnit opravdu kdokoliv. Jedná se o běh. Je to ze společností Birel Grand Prix. Je to běh na 10 km, po případě Adidas Run pro ženy, který je na 5 km. A pokud se přihlásíte přes webovky Víly běží, pomůžete i nám a pomůžete i sobě tím, že si zaběháte s Vílami. Budou zde i děti.